Beatlesko. Výlet do světa hraček pro dospělé. Pokud možno, hezký pátek vám přeje Šimi. Univerzální zařízení spojující chytré spotřebiče v domácnosti vymysleli učitelé a studenti Fakulty informačních technologií VUT. Chtějí vytvořit jakousi superbránu pro internet věcí, přes kterou se pak jednotlivá zařízení napojí na internet. Podrobnosti píše Leoš Kopecký na webu sci-line.cz. Dům nebo domácnost bude možno ovládat na dálku, nebo se bude ovládat sama, bude chytrá. Internet věcí je velká věc, která nebude vidět. Říká se, že do roku 2020 bude zapojeno do internetu až 30 miliard zařízení, podle Intelu dokonce až 50 miliard. Počítá se každé čidlo, které bude nějak zapojeno do datového cloudu drátem, klasickou mobilní sítí přes Bluetooth a prostřednictvím mobilu nebo přes speciální sítě pro internet věcí, jako je Sigfox nebo LoRa. U nás v České republice se 3 noví operátoři v dubnu chlubili, že do konce roku pokryjí celou republiku. Tak uvidíme. Brzy se asi ozvou. Beatlescope.